poslední době se především na sociálních sítích objevilo několik komentářů na téma údajného nevhodného chování lidí ukrajinské národnosti na Novém Rybníku. Zeptali jsme se proto ředitele sportovních zařízení města Příbram Jana Slaby, zda nějaké takové incidenty museli v areálu Nového Rybníka řešit. Tady v areálu Nového Rybníka teď v poslední době se na sociálních sítích objevují komentáře, že hlavně tady budou Ukrajinci, že tady budou dělat problémy a tak dále. Tak jaká je ta situace vůbec tady reálně? Nebo máte nějaké poznatky o tom, že by tady se něco takového dělo? V současné době i s tím novým hezkým počasím, tak nemáme žádnou informaci o tom, že by zrovna tahleto část společnosti dělala nějaký významný problémy. Jediný v dobrém slova smyslu problémy, které nám dělají, tak nám zvyšují poměrně výrazně tržbu v bistru, za což jsme rádi. Takže jinak nejsou to žádně přizpůsobiví občani. Naopak bych řekl, že jsou to víc než slušní lidi, prozatím, doufám v to. A ty přizpůsobiví občani jsou úplně jiná skupinka lidí. Ano, s těmi nepřizpůsobivými tady už bývaly nějaké problémy. Dokonce kvůli tomu tady vlastně byla zřízena ochranná služba nebo bezpečnostní služba. Tak jak to bude letos v té sezóně? Bude tady bezpečnostní služba, protože zase na druhou stranu i na ní byly trošku stížnosti. Tak jak se to vyřešili a jak to bude letos? Letos bude ostrá areál bude znova, bude teďkom v tomto týdnu bude zavedena, kdy do současného bych chodil hlavně na akce, protože ty akce byly poměrně navštěvované, až to byl zamlenovák, vepřový hory a tak dále. Ale ostrá bude fungovat znova opět a budeme se zase snažit vytlačovat nepřizpůsobivý a být co nejméně vidět pro ty, kteří jsou naprosto v klidu a užívají si ten areál. Nicméně můžu všichni uklidnit, že se to netýká vstupu do areálu, ten zatím pro tohleto léto zůstává bezplatný. Z Nového Rybníka Radek Ctibor.